Královna českých moučníků, bábovka. Symbol dětství a návštěv u našich babiček. Bábovka je nejčastěji pečený domácí dezert v Česku. Nezaměnitelný tvar, mramorovaný vzor, podoba, jež se stala téměř ikonickou pro pravou domácí bábovku a víkendovou pohodu, která bábovka v našich duších navozuje. Díky jednoduchým surovinám, jako je mouka, vejce, máslo a cukr, se stala oblíbeným nedělním moučníkem. A právě možná proto vzniklo nespočet druhů a receptů. Kromě klasické třené existují bábovky olejové, tvarohové, kefírové, šlehačkové, makové, ořechové, citronové a dokonce třeba i s jablky. Mnoho českých rodin má svůj zaručeně nejlepší recept, který se předává po generace. I u nás doma se pekla bábovka dle rodinných receptů, nejčastěji šlehačková nebo olejová. Já vám dnes ale chci představit recept, který mi zachutnal později v dospělosti. Bábovku, která vyžaduje trochu více práce a času, ale odmění se vám nezaměnitelnou chutí. No a když si ji dáte ke kávě či čaji třetí den, bude vám chutnat pořád, jako by byla včera upečená. Mimochodem, věděli jste, že typický otvor uprostřed bábovkové formy není jen designový prvek? Pomáhá totiž, aby se těsto propeklo rychleji a rovnoměrně. Ale teď už do řečí a pojďme si upéct královnu českých moučníků, bábovku, která u mě doma vítězí. Co budeme potřebovat? Takže moučkový cukr 150 až 180 gramů, podle toho, jak máte rádi bábovku sladkou, 100 gramů polhrubé mouky, 70 gramů másla, které rozpustíte, necháte vychladnout, jeden vanilkový cukr pro vůni anebo vanilku, vejce 5 kusů. U vajíček oddělíme žloutky od bílků, přidáme oba cukry a pořádně vyšleháme. Následně s důkladně umytýma metličkama vyšleháme bílek, doporučuji dát trošičku soli, protože potom to lépe drží. No a teď opatrně vmícháme bílek do vyšlehaných žloutků, ideálně metličkou. Chce to trochu více práce, ale stojí to za to. Následně stejným způsobem zapracujeme mouku a vychladlé máslo. No a jdeme do finále, takže 2/3 vyšlehané hmoty nalejeme do formy, já používám silikonovou, tu prosím vás určitě nevymazávejte ničím. A 1/3 smíchám s kakaem a opět naleju do formy. Pokud používáte silikonovou formu jako já, tak doporučuji dát na plech, protože přece jenom umí se kroutit. No a dávám péct na 160 stupňů, zhruba 40 minut, ale samozřejmě záleží na vaší troubě a na to, jakým způsobem budete péct. Po upečení nechte bábovku ve formě vychladnout, následně vyklopíme a můžeme jít krájet. No a nezbývá než popřát dobrou chuť a budu se těšit zase u příštího videa s váma. Ahoj!